těmito slovy byla zahájena vzpomínková slavnost v německé opeře, uspořádaná v den 3. výročí zřízení protektorátu a současně v den na paměť hrdinů. Mezi hosty slavnosti byli župní vedoucí doktor Jury a Konrad Henlein a SS Gruppenführer státní tajemník Karl Hermann Frank. Zastupující říšský protektor SS Obergruppenführer generál policie Heydrich zhodnotil ve svém projevu politický význam 15. března a životně důležitý boj o bití Velkoněmecké říše a Evropy. Splnomocněnec branné moci u říšského protektora generál major Toussaint vzpomněl padlých ve světové válce a ve válce současné.